Dle vlepky by jsem teďka správně měl nechat hlásiči kód linky 10 a cílovou zastávku by se měl změnit na Želivskýho. Našel jsem si, že číslo zastávky Želivského je 504, protože Želivskýho není normální konečná, takže kdyby jsem tady dal standardní konečné, tak tam ji nenajdu. Koneční na trase taky ne, vozovna Želivskýho taky není, všechny koneční úplně v celé Praze tam taky není, služební nápisy tam jsou manipulační jízdy, služební jízdy a tak dále. Takže tady je takový speciální políčko, číslo cíle, kde je vlastně jenom číselník a tam jsou úplně všechny zastávky v Praze, všech, já nevím, 580 zastávek, nebo kolik jich tam je, prostě všechny jsou očíslovaný, každá zastávka má svoje číslo a já můžu nastavit na tu konečnou, tu cílovou zastávku, jakoukoliv zastávku, ale musím znát jejich číslo. A já jsem zjistil, že číslo zastávky Želivského je 504, tak zadám 504, dám Enter, a ukáže se mi cílová zastávka Želivského. Linka 10, směr Želivského. Za pár minut jedem.